co vám Česká mis dala a co vzala? Vzala asi trochu soukromí a dala nejlepší kamarádku Alču Prešnejderovou. Čím jste chtěla být jako malá holčička? Maminkou. Čím vás naposledy potěšil váš manžel? Dárkem k narozeninám minulý týden. Jaké pocity zažíváte při pohledu na vašeho synka? Blahobyt, radost, štěstí. Jak jste dokázal mít tak rychle zpět svou postavu? Tvrdá práce, běhání a dobrá strava. Je podle vás mateřská dovolenou? Určitě ne. Pro mě teda určitě ne. Váš nejoblíbenější fotbalový tým? Tam, kde hraje můj manžel. Noční můra modelky na mateřské? Že jí začne pít mlíko při focení. Co byste poradila dnešním českým modelkám, jak uspět? Jak uspět, nebát se toho a jít do světa a zkusit prorazit. Nejúžasnější zážitek z LA? Večeře s Leonardem DiCapriem, narozeniny s Justinem Bieberem a snídaně s Jonem Bon Jovi. Čím si vás váš manžel získal? Asi svým šarmem, pohledem a vtipama. Nejcennější rada vaší maminky? Mazat se určitě a používat ochranný faktor i v létě, i v zimě. Kolik času strávíte denně na Instagramu? Tak průměrně 2-3 hoďky. Další dítě ano nebo ne? Určitě jo. Na co byste se zeptala vy mě? Baví vás to? Práce tahle? Miluju svůj práce.